jako obvykle, taková pěkná tradice, je Lovely Sweet Dream LSD emulátor. Ještě 115 nocí, přesně tak, už jenom kousíček, už jenom jemné zafoukání větru a budeme u konce. Zařvi, já už to nevydržím. Co to je za mím? Prosím, vysvětli mi, co to je za mím, odkud se vzal, proč se vzal a jak jsem se do něho já zapojil. Ok, good shit, já vím, to už je starý. Ok, prostě jen tak jako random. Auto for fun. Vzal ze Herobrine TV 3 na konci. Počkej, to myslíš vážně. Čtejte mi jenom chviličku, youtube.com. Tohle si musím ověřit, protože já jsem se na to už asi hodně dlouho nedíval. Herobrine TV 3. Já už to nevydržím! To je hodně špatný. Okay, mám pocit, že bude potřeba remake. A co je na tom to nejhorší, že původně jsem si myslel, že to bude jako velice haha vtipný joke, když se Herobrinovi bude chtít na záchod. Jenomže teďkom to spíš zní jako rape snail nebo něco takového. A to opravdu nebyl cíl. Ok, tady je hlavový chlapec. Pohlavní chlapec. Odchází do dálky. Já nechápu, on chodí, když se otáčíte, nebo když se hejbete, nebo... Já jsem nikdy nepochopil způsob, jakým tahle ta osoba se hýbe. Protože když od něho jdu dál, tak se nic neděje. Ale pak, když se k němu začnu přibližovat, tak se začne vzdalovat. To není grey boy, ale grey chlapeček. Já potřebuju nějaký nice meme button. Abych vždycky, když někdo udělá velice kvalitní vtip v chatu, tak abych mohl ho zmáčknout a aby to udělalo nice meme. Jo? To by mělo být oficiálně uznávaný jako urážka. Když vám někdo řekne nice meme. Tamhle je týpek... To je vlastně jenom trupík, jo? Nebo ne trupík, jenom nohy a dlaně s trojúhelníkem, nebo s čtyřstěnem, který se tam otáčí. A správně, úplně správně by to mělo být tak, aspoň pokud je to přesně inspirovaný podle knihy, tak by měl mít tam z vršku vidět maso. Ale z vršku ho nemůžeme vidět, takže pravděpodobně tam nic není. Na téhletý mapě je možnost, myslím, že tady spadnout skrz podlahu, nebo skrz zem. Na Discordu někdo psal, že vlastně zjistil, že když tady půjdete do téhletý skuliny, takže propadnete mapou. A opravdu to funguje. Což je zajímavý. Mě by zajímalo, jestli se ty texturpacky můžou nějak mísit. Jestli je třeba možný, že se použije část jednoho a část druhýho, protože... Čas od času prostě některé mapy vypadají trošku víc fucked up než obvykle. A nejsem si jistý, jestli se mi to jenom zdá, anebo jestli je to fakt. Wow, slyšíte tu hudbu? To zní jako soundtrack z toho, ze Splatoonu. Já měl sexuální ikanji, takže jo, můžou se mísit, wow. To je zajímavý. Sexuální ikanji je zrovna zajímavá kombinace, kterou bych úplně nečekal. A je to možná tím, že jsem je prostě ještě neviděl, takovou kombinaci. Oh, podívejte se na něj, jak se snaží být nezištný. Viděli jste ho? On se tam tak jako skrýval, jako aby jsme ho neviděli. Když už nevíte co, jděte do dělohy. To zní jako nějaká reklam, jako nějaký reklamní spot. Zkusíme couvat, aby jsme viděli, jestli nejsme ve špatném místě. Že mám pocit, jo, že tohle je ta část, kde vás to portne zpátky dozadu. No a tady máme jeden plot. Plot is love, plot is life. Máme jít tady rovně, nebo nás ten čurin vede do nějaký špatný cesty? Ok, takže konec snu, to je škoda, že jsme nemohli prozkoumat dělohu dokonce, ale to už se stává, jo, to už prostě tak bývá. Chápu lidi, kteří třeba nemají úplně trpělivost s touhletou hrou, jakmile už se dostanete za nějakou 60. noc, protože opravdu je fakt, že je trošku repetitivní, jo, není až zas tak častý, aby jsme teď v těch novějších partech viděli něco extrémně novýho, co jsme ještě nikdy neviděli. Nestává se to tak často prostě. Prostě bych měl přestat říkat prostě. To je věc, kterou bych si měl zapsat do úkolníčku, měl bych si to zapsat za uši, měl bych si udělat uzlíky na kapesníku. Znáš ten pocit, když čteš detektivku a najednou se hlavní charakter najde přítelkyni a z detektivky se stane kniha o tom, kolikrát se s ní za jednu kapitolu stihne vyspat? Pro mě je pěkně naovno. Tak pravděpodobně člověk neměl číst sračky.
Já si dělám srandu. Já a čtení, to je taková zvláštní věc. A když jsem byl malý, tak mě všichni nutili do toho, abych četl. Znáte to, když jste prostě malý a přečti si tuhletu knihu, musíš si přečíst tuhletu knihu, protože to je super. Tohleto jsem ve tvém věku taky četla, přečti si to. Jo a tohle to mě prostě vadilo. Já jsem už tak nějak kategoricky kvůli tomu odmítal číst. Takže když už mi po 500 někdo cpal do ksichtu Robinsona Crusoe, tak jsem měl chuť se mu pozvracet do rozkroku. Ne, že bych to udělal, ale do dneška jsem žádnou z těch knih, které mi cpaly do ksichtu příbuzní nebo prostě ve škole takhle ze začátku, tak jsem žádnou z těch knih nepřečetl. Časem jsem si uvědomil, že vlastně je možnost číst knihy, který si člověk vybere sám, o který má zájem a to pomůže hodně změnit názor na celou tu věc. Zkoušel jsi někdy se zabít? A jestli jo, tak jaký je to umřít? Můžeme se zeptat právě našeho hráče, protože právě teď jsme v části této hry, kdy se spácháte sebevraždu. Ale ono nám to tu možnost nedalo, místo toho to zase skončilo sen. Jak mi to vysvětlíte, ten sen trval tak 5 minut, to byl šlofíček po obědě, nebo co to mělo znamenat tohleto? Sněle, pamatuješ si, jak na tebe vyskočil ten pes v LSDčku? Ano, to byl jeden z takových mých prvních skutečných skérů v téhletý hře. Ale pokud je nějaký skér v téhletý hře, který byl fakt jakože, co si ho pamatuju a co byl hodně silnej, tak proč se přede mnou objevily rty? A jak jsem to nečekal, a hodně mě to překvapilo, tak to byl asi největší skér, co jsem v téhletý hře měl vůbec. Ten rozcestník je čím dál větší a větší, to je neskutečný. Okej, okay, máme gigaželvu po dlouhé době, konečně opět gigaželva. A jsme zpátky tady, to je good, protože jdeme opět do dělohy. Děloha is fun for the whole family. Nechci si zahrát, hrajeme si s Krtkem, to je nějaká pornohra. Já jsem jednou viděla knihu, když dinosaurům někdo umře, velmi kvalitní kniha. To zní úplně příšerně. Kde jí seženu? Jsou tady plody, jak vidíte, a s těma texturama jsou nádherný, jsou takový fialový, mají fialový vnitřnosti. Mě by zajímalo, co znamená ten symbol, co je na jejich hrudníku, to by stálo za přeložení. Nicméně linkneme se přes ně. Ono to jde často těžko roz... Ok. Ahoj. What? Proč jsem byl na zábradlí? Snaile, please. Já z toho chatu cringuju. Jo, ano. Já taky. Ale zase je to fajn, že to je aspoň meme chat, že to je aspoň chat, který si uvědomuje, že to je shitpost. Bývalo období, když jsem streamoval, tak ten chat byl tak v příšerném stavu a ty lidi to ani nemysleli ironicky, že jsem byl čas od času smutný z toho, co se tam děje. Teďkom aspoň můžeme si s klidem říct, že to jsou všechno joky. Je na téhle mapě vůbec jako něco, kromě těch kostek, nebo může se tady něco najít? Vím, že tady můžete čas od času narazit na to děvče, co honí kruh. Ale to je tak všechno. Jo, podívejte se. Je to děvče nebo chlapec, co myslíte? You decide! Jo, je to asi děvče, bych řekl. Ale hej. Did you just assume my gender? Holy shit, já jsem se tady spawnul přímo u okna, přes který jakoby se normálně dostanete na tuhletu mapu. A jak jsem se od něho kousek opodešel, tak mě to znovu linklo zpátky sem, takže good job. Já si své sny zapisuju a když mi přijde, když mám nějaký hodně zajímavý sen, tak ho říkám právě tady na LSD streamech. Tohoto jsem neříkal, to je jedna strašně divná věc. Já mám totiž v poslední době divný noční můry, nebo... Já jsem měl nedávno žaludeční chřipku, která se mi vůbec nelíbila, pokud jste si tím taky prošli, tak asi chápete. Těsně předtím, než jsem této chřipce propadnul, tak se mi opakovaly sny. Potom, jak mě přišla ta chřipka, tak už to přestalo, ale bylo to tak přibližně 5 dní před chřipkou až nějak do poloviny chřipky, se mi opakovaly sny. Budu citovat přímo z toho zápisníku, co jsem si tady vedl. Vidím něco, co připomíná pavučinu, jak se táhne napříč místností. Metr vysoký průsvitný pás na úrovni obličeje. Při bližším pohledu si všímám černých věcí ve tvaru kapek, co připomínají slimáky, jak neuvěřitelně jezdí horizontálně po oné pavučině. Na jakýkoliv dotyk reaguje zvláštním nečekaným švihnutím. Pokud si lehnu přímo pod ní, nebo ji strhnu, což většinou vede k tomu, že spadnu a podívám se nahoru, stropem začne pomale prostupovat postava. Ze začátku jí začnou procházet stropem oddělené části těla, jako by šlo o hladinu vody, a postupně se ponořila skrz. Když se celé tělo spojí, je zřetelné, že to není člověk. Člověka sice připomíná, ale na končetinách má víc kloubů,
Barva kůže má zvláštně mrtvou barvu, do žluta. Nemá žádné oblečení. Nejzvláštnější je ale hlava. Na stranách hlavy jsou půlměsícové rohy barvy kůže, které nejsou přirozeně připojeny k hlavě. Jakmile prostoupí celým tělem, začne křičet a spadne přímo na mě. Já se leknu a probudím. Tyjo, tohle to bylo po dlouhý době, co jsem fakt měl nějakou noční můru, která by stála za to. Na druhou stranu mě to trochu děsilo, protože opravdu sny můžou být děsivý v tom, že když se vám opakuje nějaký sen v nějakém období, je těžký nezačít přemýšlet, jestli to náhodou není spojený s něčím ve vašem životě, jestli za to třeba nemůže to, jak co já vím, že jste ten předchozí den snědli moc sušenek a kvůli tomu máte teď noční můru, nebo něco takového prostě. Můj nejdivnější sen je o tom, že jsem viděl jen červenou barvu a pořád se opakovala slova 1, 2, 3 a pak úplně nahlas 4 a já se probudím. Wow, to zní zajímavě, měli bychom vydat něco jako sborník snů Boom LP. Ahoj! Ne, že bych tě nečekal, ale i tak si mě překvapil. Co když k němu půjdeme pozadu, co myslíte, že se stane? Ok, linkneme se přes něj, ale nevyskočí na nás. To je celkem zajímavá informace, protože příště aspoň k němu můžeme nadsouvnout a trošku zblízka si s ním popovídat. Můj nejdivnější sen je, že si kudám v Minecraftu a pak na jednu hero, já si pak začnu honit tam. Okay, to jsem nečekal tohleto. Dávat tomu nějaký vyšší význam je zbytečné. No jasně, jasně, jako já neříkám, já osobně bych to taky nedělal, nemám takovou tendenci to dělat, ale baví mě se v tom vrtat, což je asi důvod, proč vůbec hraju tuhletu hru. Protože ta představa těch snů, ta estetika, jo, ta atmosféra, často představa snu, který se někomu zdál, může být tak strašně cizí. Mě vždy děsil sen, kdy jsem byl ve svém pokoji a najednou se zjevil papírový drak a začal mě lechtat. Později jsem se tomu začal bránit a už to odešlo. To je neobvyklý a to mě třeba fascinuje nejvíc, že často se stane, že člověk má noční můru, u který si byste si třeba normálně řekli, jako co je na tom tak děsivýho. Ale ve skutečnosti to člověka v tu chvíli opravdu hodně vyděsí. Mám pocit, že moje reakce na všechny tyhle ty sny je to je zvláštní, to je zajímavé, Nevím, jako jestli, jak jinak bych na to měl reagovat. Když jsem v létě hodně streamoval, tak jsem mýval sny o streamování. To si pamatuju. Kolikrát si zažil spánkovou paralýzu? Myslím si, že jednou, dvakrát, když jsem byl malej. Ale to jsem to prožil ze vším všudy, to jsem fakt jako se sekl v posteli, nemohl jsem dýchat, viděl jsem kolem sebe šedý postavy, nebylo to úplně příjemný, no. Povedlo se vám někdy zažít mít lucidní sen? Měl jsem jednou lucidní sen, byl jsem v kuchyni a potom... ahoj! Ahoj Bile, jak se daří? A byl jsem tak excited, že jsem se vzbudil, posral jsem příležitost na lucidní sen. Jo, to se často stane, jakože taky si to uvědomuje, že si člověk řekne I am dreaming, a jakože si uvědomíš, že fakt spíš, podvědomě si to chceš nějak dokázat a tak se pokusíš otevřít oči a tak otevřeš oči a probudíš se. Den 260 a myslím si, že s tím už budeme pokračovat příště. A já vám povím o svým lucidním snu, co jsem měl, když jsem byl malej. A bylo to vlastně strašně zvláštní, protože jsem se probudil a já jsem v té době vůbec nevěděl nic o lucidních snech, to se mi stalo prostě náhodou. Víte, jak je v lucidních snech se stává to, že když se podíváte na hodiny, když jsou digitální, tak buď jsou vypnutý, nebo ukazují 0000, i když je třeba den a podobně, jo. A ručičkový hodiny jsou buď rozmazaný, anebo ukazují nějaký náhodný čas, který prostě je očividně špatný, jo. Takže hodiny nefungují, to je jedna z těch důležitých věcí, které si musíte uvědomit. Každopádně já jsem o tom v té době nic nevěděl. Probudil jsem se ráno v posteli, když jsem byl ještě malý a spal jsem s rodičema vlastně v ložnici. Rodiče tam nebyli. Podíval jsem se na hodiny, co jsme měli digitální hodiny na VHS přehrávači, na kazety. Tam bylo 0000, ale bylo ráno, byl prostě den venku, svítilo slunce, tak jsem si říkal, no, to bude nějaká chyba, takže jsem tomu nevěnoval pozornost. A najednou mě něco začalo strašně svědit na hrudníku, tak jsem si vyhrnul tričko a viděl jsem, jak mi z hrudníku vylezla žížala. Prostě udělala se tam díra a z toho hrudníku vylezla žížala. Jsem tu žížalu vytáhl, někam jsem ji hodil a najednou jsem měl v hrudníku díru, tak jsem si říkal, ty vole, co to je? A tak jsem do té díry strčil prst a jako kdyby to bylo víčko, tak jsem to otevřel a otevřel jsem si prostě takhle hrudník a teď jsem tam viděl spoustu těch vnitřních orgánů. Samozřejmě v té době jsem neměl vůbec žádnou představu o tom, jak fungují nebo jak vypadají vnitřní orgány, takže to vypadalo jako změť nějakých věcí ze Star Treku, jo. Já jsem byl jako wow, takhle vypadá moje tělo zevnitř.
a píchnul jsem do nějakého orgánu a on se a jakoby kousek jsem ho jakoby uřízl nechtem, jakože jsem ho poškodil. Strašně jsem se vyděsil, protože jsem si řekl, ty vole, já jsem si vlastně teďkom ubral nějaký orgán, teďkom určitě umřu. Tak jsem prostě rychle zavřel jakoby to víčko toho hrudníku zpátky, stáhnul jsem si tričko a jakoby zakryl jsem se pod peřinu. Párkrát jsem mrknul očima, jakože ne, já jsem mrtvej. A v tu chvilku jsem se probudil z toho snu, aniž bych si to uvědomil. Jo, protože já jsem jakoby si myslel, že jsem byl celou dobu vzhůru. Ale až teďkom jsem se probudil. Takže jsem se probudil, podíval se na hodiny, hodiny už fungovaly, tak jsem řekl, what the fuck, ok. Jenomže kvůli tomu, že jsem si právě teď v tom snu vydrápl nějaký ten kousek toho orgánu, tak jsem si myslel, že umřu. A opravdu následujících 20 minut jsem si myslel, že umřu. A byl jsem prostě v posteli strašně vyděšený a malem jsem brečel. Pak jsem si uvědomil, že to byl pravděpodobně jenom sen. Protože jsem na hrudníku neměl žádnou díru ani žádnou žížalu nikde kolem postele. A zkoušel jsem jí hledat, věřte mi. Nicméně jo. Tohle to bylo LSD pro dnešek.